Tak hosti, už nám za chvilku končí práce, budeme moci jít domů. Ano, Popo se těsí domů. Dobře, zajímavé. Prosím vás tu zbraň. No proč ne? Dobře. Popo, jak jsi vlastně dostal ty svoje schopnosti, nebo z toma ze umře, za vlastně jsi smutelný? No, já můžu říct si běh, všechno to bylo před 2 lety. Bobo jsem na misi. To je jako schizofrenie, nebo co? To pořád budu mluvit normálně, pane Bose, tak jsem se teda na misi. To byla, tak jdeme hosi. Takže jsme se rozdělili, nebo jak? Rozdělili jsme se, pane, do několika týmů a pohledáme se u tuto továrnu, abychom tu nasi tu divnou entitu. Dobře, takže tady to je nějaké zabarikadované, tady to asi nepůjde. Tak půjdeme dál. Tak jo. O, co je vlastně tato továrna? Tato továrna je na spasování nějakých kovů a set 2 dny byla uzavřena, pane. To bylo zajímavé, tak pojďme tedy dále. Zlato. Můžeme si to vzít domů. Zdá se, že tady nic není. Tak tady zřejmě nic nenajdeme. Tady se zdá, že také nic není. A jsou tým Bravo a Alfa. Teda Bravo a Delta. Ty se nám neozvali, pane. Tak to bych řekl, že není moc dobré. Zkuste to tu trošku pohledat. Tady musí přesně někde něco být. Pane Bože, přestaňte se za takhle zjevovat, pousíkové. Omlouváme se, pane. Dobrá, tak zřejmě půjdeme do další sásti budovy. Co to sakra bylo? Ta bytost byla zhodila, tu byla, tak do zvoja si jdeme. Musíme to chytit. Kam to sakra dobrá. Myslím, že to uteklo. Ne. Určitě to je pořád někde tady. Já to cítím. Je to schované ve té lavě. Musíme se tam jak dostat. Pane, myslím, že ne. Dobrá, tak to tu nějak pohledejte. Vy vůbec neposloucháte moje rozkazy. Mám pocit, že vaše rozkazy jsou úplně zbytečné, pane. No to si ta dobra zasíná už i den, jak se zdá. To je, zapte to! Aha! Pane, kam běžíte, sakra, pomozte nám! Ne, víte co, já asi utesu. Pane, tak nám sakra pomozte. Dobře, tak umátím to zbaní, co prosa. Sakra. Pane, tak už sakra bojujte. Tak jo. Tak pod ty jeden bebecku. Tak sakra, no to jde ubít. Sakra. Tak pod ty jeden kamenný idiote. Ty jsi ale tupý. Tak. To byl dost zajímavý a krátký příběh. No, Bobo, být od té doby dost dementní. Dobře. Dobrá, tak tedy asi musíme jít už domů. Nebo vy můžete jít, když ty Bobo musí být tady, bo si SCP, ale... no, ty můžeš jít domů a já tu musím ještě chvilku pít, takže zatím ahoj hosi. Ahoj.
kraje, ty to pane Bože, musím zavolat šéfa.